Právě v těchto týdnech se na území města Vsetína realizuje celoplošná deratizace hlodavců. Lidé ze specializované firmy tak kladou nástrahy do kanálů a na další místa, jako jsou nory od hlodavců na zelených plochách. Tam jsme rádi, když nás občané upozorní na nory od hlodavců a je to ve spolupráci prakticky se životním prostředím města. Vy tam dáváte takové nástrahy, jak jsme se teďka dívali, hážete vlastně do kanálu takové pytlíčky, jak to funguje? Nástraha jako taková, prakticky ten potkán pozřeže a během těch 4-5 dnů umírá prakticky jak kdyby vykrváce. Nástrahy se objeví i v činžovních domech a dalších objektech, které jsou v majetku města. Tak tam budeme dávat deratizační staničky, které budou uzamykatelné, v nich bude nástraha a dává se to do sklepních suterénních prostor. A je třeba si hlídat třeba psa takhle? Není potřeba, ty staničky jsou zamykatelné, k tomu se žádný pes ani kočka nedostane. Deratizace hlodavců bude na území města probíhat ve třech vlnách. Máme za sebou první a druhou vlnu. Druhá vlna probíhala tento týden a další vlna deratizace nás čeká, nebo pokládání jedu nás čeká příští týden. Jinak ta deratizace probíhá ve městě dvakrát ročně. Říká se, že prostě, když je ta deratizace úspěšná, je to asi zhruba na těch 95%, no ale když si vezmete, že prakticky z jednoho dospělého páru třeba potkánů máte na konci roku až 700 kusů, když mají co žrat, že? Nehledě na to, že lidé teď mají hodně drtiče těch odpadů, jo, takže všechno jde do té kanalizace a tam je dostatek potravy. K regulaci nechtěných obyvatel města tak mohou významně pomoci i lidé tím, že nebudou zbytky potravin splachovat do záchoda. Řešením by mohly být i nádoby na bioodpad z domácností. Podle zkušeností ze Zlína, kde je lidé využívají, je ale potřeba u nich počítat s celoroční instalací nástrah na hlodavce. Program Vsetínské Masarykovy knihovny se v listopadu ponese v duchu multikulturních akcí. Připraveny jsou kromě besedy praktické workshopy a v závěru měsíce to bude i živá knihovna. První listopadovou akcí bude křest Valašského komiksu 2. Hned 1. listopadu pořádáme křest knihy, komiksové knihy, kterou knihovna teda vydala, protože ta je vlastně namalovaná naším zaměstnancem Martinem Kubíkem a je na motivy povídek Heleny Mičkalové, o čem si Karloviané vyprávějí. Od 10. listopadu pak budou ve vsetínských dětských knihovnách, ale nejen tam, probíhat dny poezie. Akce jsou součástí 21. ročníku celorepublikového festivalu. Jeho podtitul je Otevři oči, vnímej múzu a vytvoř báseň. K 30. výročí od 17. listopadu 1989 pozvala knihovna přímé účastníky tehdejšího dění v Praze. Ve čtvrtek 14. listopadu od 17 hodin proběhne ve společenském sále beseda s názvem Listopad 89 a chceme si připomenout tehdejší události. Pozvali jsme přímo aktéry té doby, Petrušku Šustrovou, Stanislava Pitaše. O své vzpomínky se podělí i vsetíňák Jiří Adámek, který se jako tehdejší student akcí účastnil. Dalším z hostů bude i historik Tomáš Baletka. Úterý 19. listopadu bude lákat na Japonský den s knihovnou. Ten nabídne workshopy, kaligrafie a sushi. Je potřeba se tedy přihlásit, na webu najdou zájemci informace. Říkáte sushi, to znamená, že se tu bude i připravovat sushi? Ano, toto je ještě ve spolupráci s čajovnou vsetínskou, která nám tady přímo na místě připraví sushi a zájemci právě přihlášení do toho workshopu si budou moci prakticky tady vyzkoušet, jak se sushi vyrábí a pak bude také drobná ochutnávka. 27. listopadu bude Masarykova knihovna patřit moderním technologiím. Chtěli bychom nabídnout možnost vlastně vyzkoušet si to, co by si třeba v běžném životě veřejnost ani nevyzkoušela. Takže půjde o 3D tisk, anebo elektronické knížky Alby, anebo elektronické databáze, co nabízí knihovna. Také můžete vyzkoušet online katalog. Představí se tu i samoobslužný výpuční a návratový regál a další technologické vychytávky, které se v knihovnictví začaly používat. 28. listopadu se bude konat beseda s Břetislavem Turečkem, který je známý třeba jako redaktor Českého rozhlasu, a bude to beseda s názvem Za fasádou muslimské společnosti 28. listopadu ve čtvrtek v 17 hodin ve společenském sále. Takže dovíme se zde určitě hodně zajímavého o tématu, který v současné době hýbe světem. Závěr měsíce bude patřit cyklu Živá knihovna, aneb Mluvte se svou knihou. Hosty tak budou uprchlíci, kteří budou vyprávět své příběhy.
Ve Valašském Meziříčí proběhne série programů k 30. výročí listopadové revoluce. Od 30. října bude v zámku Žerotínu výstava fotografií Pavla Hrocha s Hytičem po svobodě. 5. listopadu se uskuteční beseda s Michalem Kocábem z utajených zákoutí sametové revoluce. 19. listopadu bude s návštěvníky besedovat textař, básník a zpěvák Jan Kryl. Na jednání rady města Vsetína ve čtvrtek 24. října padnul zlomový verdikt o plánované spalovně. Radní vyjádřili nesouhlas s umístěním spalovny v navrhované lokalitě investorem. Rada doporučila předložit zastupitelstvu materiál s návrhem usnesení, ze kterého vyplývá nesouhlasné stanovisko k realizaci výstavby spalovny na ohradě. K návrhu se budou vyjadřovat zastupitelé na svém zasedání v pondělí 4. listopadu. Rodinné komunitní vzdělávací centrum MCčko ve Valašském Meziříčí rozšiřuje své aktivity. V rámci pravidelných besed s rodiči se hovořilo například o rodinném právu. Probíhají pravidelná setkání solo rodičů, majících děti ve své péči, připravuje se beseda znakování miminek a kurzy angličtiny. V průběhu akcí je zajištěno hlídání dětí v prostorné herně. Právě o tento pohár memoriálu Jardy Kudlíka ve volejbale se bude hrát už příští týden. Turnaj se hraje pokaždé v jiném z valašských měst a obcí a ne náhodou se tentokrát bude hrát na Vsetíně. Je v tom jistá symbolika, že Jarda Kudlík by se letos dožil 70 let a je to tudíž takové jakési výročí tohoto našeho významného vsetínského patriota. Myslím si, že jeho stopa ve Vsetíně je značná, nesmazatelná a právě jeho život byl také spojen s volejbalem a tudíž volejbalový turnaj jako takový je jedna z aktivit, na které jsme chtěli, aby mohla být takovou jakousi připomínkou právě toho jeho nedožitého výročí. Memoriál Jardy Kudlíka se odehraje v pátek 1. listopadu ve Vsetínské sportovní hale na Lapači. Zatím svou účast potvrdilo 6 týmů. Především to jsou vlastně týmy měst Vsetína, Valašského Meziříčí, Rožnova, potom tým mikroregionu Horní Vsadsko, mikroregionu Valašsko-Meziříčko-Klečsko a tým Vaku Vsetín. Memoriál Jardy Kudlíka se hraje dvakrát ročně od roku 2016. Do této doby se hrál jako turnaj mikroregionu, jehož zakladatelem byl právě Jaromír Kudlík. Po jeho odchodu se na jeho počest turnaj přejmenoval. Memoriál má i svá speciální pravidla a atmosféru. Každý tým by měl být složený ze 4 mužů a 2 žen. Hraje se systémem každý s každým a potom vzniká konečné pořadí. Je to, řekněme, sranda turnaj, ale každý chce vyhrát, takže dochází k dramatickým jako okamžikům na hřišti a občas nechybí i nějaké takové pošťuchování, ale myslím si slovní, ale je to všecko v rámci jako kamarádství. V rámci 13. kola Moravskoslezské divize se utkali na vlastním trávníku fotbalisté FC Vsetín s FK Novými Sady. Domácí předváděli v prvním poločase líbivý fotbal a také dokázali svých šancí využít. Byli to ale hosté, kteří otevřeli skóre. Ve 12. minutě se prosadil Rostislav Sobek. Vsetín na situaci zareagoval a za 2 minuty vyrovnal střelou Radima Bubláka. Valaši pokračovali v náporu, který vyústil 12 minut před koncem první půlky. Na 2-1 navýšil Patrik Gerža. V samotném závěru utkání korunovali domácí výhru využitým přímým kopem, který proměnil Jakub Maček a Vsetín tak porazil Nové Sady 3-1. Fotbalisté Vsetína tak už 9 utkání v řadě neprohráli.